Dělení dvěma, strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů na dělení, které jsou větší než 4 a zároveň menší než 10, vybarvěte žlutě. Tak, jdeme na to počítání, ale tohle není počítání, tady mě chybí část příkladu. Které číslo vynásobím dvěma, aby výsledek byl roven 2? aha, počkat, já si vzpomínám, že násobení kamarádi s dělením a správný kamarád v nouzi pomůže. Když já takhle ze zadu vydělím ta čísla dvě děleno dvěma, tak vím, že dvě děleno dvěma rovná se jedna a ta jednička patří sem. Protože jednou krát dvě rovná se dvě. Výborně, děkuji dělení. Budeme to zkoušet v dalších příkladech. Které číslo vynásobím dvěma, abych dostal výsledek 4? 4 děleno dvěma rovná se 2. 2 krát 2 rovná se 4. Mhm. Zkusíme, jestli si dělení a násobení takhle pomáhají i nadále. Které číslo vynásobím dvěma, abych dostal výsledek 6? 6 děleno dvěma rovná se 3, protože 3 2 rovná se 6. Zkusím něco i ve druhém sloupečku. Které číslo vynásobím dvěma, abych dostal výsledek 12? 12 děleno dvěma rovná se, kdo to ví? Aha, správně, 6. A teď to doplním, 6 krát 2 rovná se 12. Paráda, rozumíte? Tak pokračujte dál. Ale pozor, to není všechno. Výsledky příkladů na dělení, které jsou větší než 4 a zároveň menší než 10, vybarvěte žlutě. Takže to číslo, které hledám, musí být větší než 4 a zároveň menší než 10. Ale pozor, tady si všímám, že to mají být pouze příklady na dělení. Takže co je dělení? Dělení je tady. Ten sloupeček i tenhle, ten sloupeček, tak je jednička větší než čtyři, no to teda není. No, tak tady z toho, co jsem vypočítal, tam nepatří nic a tady patřila by tam šestka? Ano, šestka by tam patřila, ale protože jsme to všechno nedopočítali, tak to nejsou všechny výsledky, které zabarvíme žlutě. Najděte je správně, vypočítejte a barvěte žlutě. Pozor, Abyste nezapomněli, které.